Listopadové kobeřické minuty začínají a já vás vítám u jejich sledování. V pondělí 11. listopadu se na obecním domě v Kobeřicích konalo zasedání svazku obcí mikroregionu Hlučínska Západ. Jsem ráda, že jste přijali pozvání na třetí zasedání sněmu starostů svazku obcí mikroregionu Hlučínska Západ. Dnes se teda na Kobeřicích, která v novém obecním domě vyžádá. Jednak samozřejmě poděkovala a panu starostovi za to, že tady můžeme využít tento krásný prostor. Třetí zasedání svazku obcí mikroregionu Hlučínska Západ se konalo tentokrát v zasedací místnosti v Kobeřicích. Zasedání uvedla předsedkyně paní magistra Monika Březková, která přivítala také hosty na tomto zasedání, kterými byly zástupkyně ministerstva vnitra paní doktorka Vaňková se svou kolegyní a pan magistr Kamil Nečas, pověřenec pro ochranu osobních údajů. Následně předala paní magistra Březková slovo starostovi obce inženýru Lukáši Kubnému, který v začátku jednání shrnul základní informace o Kobeřicích. Většina z vás už tady byla na polovice obecního domu, kdo tady nebyl, tak jenom stručně připomenu. Kobeřice 3349 obyvatel, 1715 hektarů, Sadrovcový důl, jedna z nejstarších obcí na Hlučínsku, ale určitě vidíte, že to je plus minus všude stejně. Dneska jsme v novém obecním domě, který jsme loni vlastně dokončovali a od 2. ledna letošního roku byl skolaudován a vlastně jsme se tady přestěhovali. Hradili jsme si to ze svého, zaplatili jsme za tuto přestavbu cca 50 milionů korun bez DPH plus vybavení nabídkem 4 miliony korun a teď ještě budeme dostavovat druhé restauraci. Během třetího jednání byl schválen rozpočet svazku obcí mikroregionu Hlučínska Západ na rok 2019 a rok 2020, dále rozpočtová opatření a schválen byl také závěrečný účet na rok 2018 a střednědobý výhled rozpočtu svazku obcí mikroregionu Hlučínska Západ do roku 2024. Pátek 8. listopadu se konal v knihovně historicky první hudební akustický koncert skupiny Bosobos, který zahájil mini turné po knihovnách na Hlučínsku. Mladé, flexibilní Dixie Jazz popové trio, hrající písně hudebních velikánů mnoha žánrů a zaměření, vystoupilo v knihovně před téměř 70 návštěvníky koncertu. Trio hraje skladby od hudebních velikánů, jako jsou například Phil Collins, Sting nebo Duke Ellington. Členové skupiny se snaží vždy hrát na boso, aby lépe vnímali energii z hudby, obecenstva a také přítomného okamžiku. Během svého vystoupení zahráli jak na známé hudební nástroje, jako je klarinet, kytara nebo suzafon, ale dokázali zahrát taky na obyčejné či pracovní předměty, například láhve od vína nebo kosu, kterou předem řádně nabrousili. Someone said, he's the hero of the day.
takes a man to suffer ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Jak říká trio, hudba nás baví a těší nás předávat tuto radost okolí. Vystoupení bylo naprosto originální, vtipné, ale také profesionální s ohledem a citem k menšímu prostoru knihovny. U diváku sklidili velký aplaus a ti si ještě potleskem vyžádali několik skladeb jako přídavek. Skupina Bosobos slíbila, že za rok opět přijede a bude koncertovat v prostorách knihovny, kde se jim moc líbilo. Ve čtvrtek 14. listopadu se v podvečerních hodinách konala v obecním sále akce s názvem Karmášové posezení s Kobeřankou. Myslím, že letos to je 123 let a my si to připomínáme dneska poprvé tady v našem novém obecním sále. Jsem moc rád, že nám k tomu bude hrát Kobeřanka a dnes si bude provázet pan Pavel Handl. Takže všem vám přeji příjemnou zabavu, krásný poslech, dobrou hudbu a bavte se při oslavách našeho Karmaše. Děkuji. Jistě všem důvěrně známá. Je to vynikající dechovka, která má ve svém názvu jméno vaší obce. Je to Kobeřanka s kapelníkem Václavem Fusem a se zpěváky Kateřinou Švanovou a Mojmírem Harazimem. Tradiční akce u příležitosti oslavy Karmáše pořádána obecním úřadem se letos poprvé konala v obecním sále. Karmášové posezení s Kobeřankou přilákalo letos okolo 100 posluchačů. Úvodního slova se ujal starosta obce, který zahájil čtvrteční podvečerní program. Moderátorem akce byl letos herec pan Pavel Handl, který vystoupení Kobeřanky proložil humornými anekdotami a historkami ze života, které pobavily celé publikum. K poslechu dechové hudby Kobeřanka bylo připraveno pro posluchače malé občerstvení ve formě kávy či koláče, k prodeji alko a nealko. Úpravy lidových písniček z našeho kraje, písničky z Jižní Moravy, z Jižních Čech, skladby klasického fondu České dechovky i úpravy písní a skladeb populární hudby. To vše naleznete v repertoáru dechové kapely Kobeřanka se zpěváky Kateřinou Švanovou a Mojmírem Harazimem. Čtvrteční podvečerní program zakončil pan Pavel Handl krásnou myšlenkou o úsměvu. Nikdo není tak chudý, aby nemohl darovat úsměv. Trvá chvilku, ale vzpomíná se na něj celý život. Nestojí nic, ale udělá mnoho. Yeah.
Začátkem listopadu se opět sešly maminky s nejmenšími dětmi na Hravém dopolední v obecní knihovně. Tentokrát do Kobeřic zavítali také nové maminky z okolních vesnic. Po krátkém přivítání a seznámení s prosincovým předvánočním programem, který bude delší a také tvůrčí, čekala na děti Montessoriho vzdělávací aktivita otevírání a zavírání nejrůznějších nádob. Do košíku byly dány nádoby s nejrůznějšími druhy víček, například šroubovací, zvedací či s klipem, a ty děti postupně otevíraly a zavíraly. Tato aktivita reaguje na zvídavost dítěte, jeho vůli porozumět světu a manipulovat s běžnými předměty. Po malé svačince a kávě pro maminky si ještě děti zaspívali a zatančili. Pak si mohli hrát s hračkami, nebo si jejich maminky vybrali knihy a časopisy z knihovního fondu. Další setkání bude poslední v tomto roce. Uskuteční se 2. prosince, o něco dříve než je zvykem. Na všechny čeká již zmíněný vánoční program. To byla poslední zpráva těchto listopadových kobeřických minut a já vám za celý kolektiv děkuji za pozornost a těšíme se na vás opět. Na shledanou příště.